Dominik Kelovský prohrál v prvním kole Challengeru v Liberci s Arturem de Graafem 6-7, 6-4 a 2-6. Jak jste viděl dnešní utkání? Tak hrál jsem proti hráči, který je samozřejmě zkušený, je na turnaj byl, nebo respektive je na turnaj nasazený, číslo 7 nebo 6, je celku jedno. Samozřejmě zkušený hráč, který tady tyhle turnaje hraje často. Já jsem samozřejmě rád, že jsem dostal tu možnost opět zkusit si prostě tenhle typ turné. A zápas z mého pohledu byl vyrovnaný, bohužel rozhodlo pár balonů. Myslím si, že hodně důležitý byl ten první set, který jsem měl, velmi dobře rozhraný a asi mi tam chybělo trošku štěstí na konci toho tiebreaku, bohužel no. Tam jste vlastně při setbolu za stavu 6-5 udělal dvojchybu, jak moc vás to mrzí? Spíš než dvojchybu, tak je důležité podotknout to, že jsem za stavu 6-5 tiebreaku dal eso, které rozhodčí vyhodnotil jako led, takže se servis opakoval. A bohužel i můj nový první servis jsem dal přes led do autu. Trošku jsem znervozněl, dal jsem dvojchybu a pak to potom prostě dvakrát mě dobře prohodil a bohužel ten set byl pryč. Vy jste získal v tom tiebreaku mini break na 2-1, potom soupeř pravděpodobně zahrál míček do autu, vy jste hru nepřerušil, hrál jste dál. A nakonec jste míček ztratil. Ono to je hrozně jako složité zastavovat hru v průběhu, když prostě člověk běhá doprava doleva, nedívá se samozřejmě pod nohy, je to pro něho automatické, prostě ten balon odehrát a tam od toho jsou ti rozhodčí, aby prostě ty auty hlásili, že? A když je ten balon jako jasně v autu, tak samozřejmě to člověk může zahlásit, ale v té rychlosti je to hrozně složité. Takže jak jsem řekl, prostě vidíte, tady byl další balon, který jsem mohl mít prostě ve svůj prospěch a opět jsem ho měl, opět jsem ho ztratil, takže prostě kdybych měl aspoň trošku štěstí, tak si myslím, že ten první set určitě dohraju, no. Ve druhém setu jste prohrával 0-1, potom při svém servisu 0-40. Zdálo se, že jste trochu dole, ale nakonec jste se skoncentroval, game zachránil a druhý set vyhrál. Já jsem spoustu těch svých servisů otáčel s 0,40, s 0,30, takže jsem samozřejmě rád, že to tak dopadlo, aspoň ten druhý set. Škoda, že ne celý zápas, no. Ve třetím setu to do stavu 2-2 bylo vyrovnané, dokonce se zdálo, že možná máte trochu víc ze hry. Co se potom změnilo? No, to není první zápas, kdy mám pocit, že mám více ze hry a kdy mám pocit, že jsem lepší a opět prohraju, takže to je v poslední době celkem častá záležitost, že v těch zápasech jsem vždycky lepší, ale nejsem schopný to prostě nějakým způsobem dohrávat. Takže a samozřejmě máte pravdu asi v tom, že do stavu 2-2 to bylo vyrovnané, respektive potom jsem měl jsem šance ho vybrejkovat na 3-2. To se mi nepodařilo. On mě potom vlastně jako celkem dobře vybrejkoval na těch 4-2. Takže mi trošku odskočil a opět game na 5-2 byl přes hody a bohužel jsem ho zase prohrál, takže nemám asi moc k tomu co dodat, no. Cítíte ale určitý povzbuzení v tom, že dokážete s takovými hráči hrát velmi vyrovnanou partii? Jsem rád, já jsem celkově odehrál dobrý zápas, jsem spokojený, že celkově s tou hrou, ale co z toho, že jako bohužel člověk prohraje a samozřejmě může být spokojený z toho, jak hraje, ale říkám, prostě v poslední době mám pořád takový zápasy, že se cítím dobře, ale prohrávám, no, takže jsem takový, jako mám takový smíšený pocit z toho, vzhledem k tomu, že hraju dobře, ale nejsem schopný to dohrávat do konce, no. Jaký bude váš další program? Netuším zatím, pravděpodobně pojedu asi nějaké futury, ale kde a kam, zatím vůbec nevím. Teď na Slovensku se nechystáte? Jsem tam přihlášený, ale jestli tam pojedu, to se ještě musím rozhodnout.